pišknutí. Tak to dodá nejvíc za minutu. Takže jsme slyšeli slovo hlavního rozhodčího. To rozhodování nebude úplně jednoduché. Ti kluci se tam budou dřít a někteří i trápit. Robert Černický, mám pocit, že tuto disciplínu první části Strongmana neudělal, ale i nadále bude bojovat o zvednutí. Robert Černický, přátelé, podpořme ho, máme ještě před sebou pár disciplín a závodníků, takže Robert Černický, jednoručka nad hlavu. Minuta nám běží a Robert má střídečku na to, aby ji dostal nad sebe do proplé ruky a David nám zapískal. Ať mi se tak nestane. Robert bojuje. Přátelé, ještě ho pojďme trochu podpořit. Gól jako tady nebude mít hned takhle, ale ty kluci jako to potřebují. Takže ne. Ještě jednou bude. Konec, bez bodu. Další závodník se nám představí David Vojáček. Po Davidovi Radek Henik. Pak bude Jura Karletí. Takže žádám na startovní pole Davida Vojáčka. Přátelé, krásné počasí. Možná byste, kdo by chtěl, by se mohl myslit v těch Strongmanů. Rádi bychom viděli, jako jich těla nějaký. Já bych se taky mohl myslit. Já se vysvětlu za chvíli, ale musíte počkat. Takže David Vojáček. Přátelé, i když je pěkně, neutíkejte na plovárnu, protože ještě bude atlastou, na to je teda podívaná, přátelé. Takže David Vojáček a jednoruční čínka, hop. Takže hladné přemístění na úrovni ramen a ten výstřel je neuvěřitelně těžký. To proprutí toho loktu a vystabilizovat tuto pozici, to se nezdá, ale možná kdyby ta čínka měla o 10 kg méně, tak je to zase jiná písnička. Tady je o každé kilo a tam ti borci z toho Stemberka, když si s tím hrajou, tak si dělají tlaky normálně. Takže dobrý, David bez bodu. No, nebudou jediní kluci. Takže a další borec na start. Radek Henik. Takže už nám jde borec. Tak pojď, Radku. Hop. Přátelé, díky v kostele, že nám to stalo takovou normálkou. Ale to nevadí, ono to ještě přijde. Takže v prvním oku jsme úspěšně. Ale borci toho jsou jako přetrpělivost, no, tady to. Možná při tom tréninku ne každý si to může zkusit doma, že? Na svých domácích podmínkách a posilovně, takže kdo má doma takovou vláda dokonale, tady tu je to ručku. Protože i tady ta disciplína technická se musí napázovat a jít na to jako takticky. Dobrý, takže další závodník ve spodu, no a Jurat Karlčík, který se nám předvede, nevím, Jurat Karlčík, další pak bude po něm Tonda Odložilý. Juro,
tým připraven! Takže já si myslím, že to tam vyletí, ona to tam pošle, jako on nikdy nic nepocenil a toto asi nebude zrovna to, že by pocenil tady tu disciplínu. Jura, počítáme. Jedna! Přátelé, jedna! Jura jde na druhé opakování. Dva! A toto nekončí. Toto nekončí, tady ty skotský rytmy, Tolnára. Tři! Skotský tanec, cirkus Karlčíka s pořádnou činečkou. Čtyři. A pátá. To je ten refrén. Pět. Ty vole, Juro, šestá, pojď ho. Šest, Jura, Karlčík, šestá. Šesté opakování, ještě v časovém limitu, přátelé. Bude tam sedmá? Sedmá tam je. Sedm opakování, přátelé. A ještě jednu, no tak to už je exibička, toto je exibička. Přátelé, zatleskejte mu tady tomu borcovi skromnému, pro kterého není žádná cesta snadná. O to jsou ty pohody sladší. Takže dalším závodníkem Tonda odložili. Koněn, Ladislav Laník, potom Peťa Marek. Pánové, máte před celou činku, kterou Jirka Karlčík zvedl sedmkrát, v vozovkách osmkrát. Ale to byla exibička. Uznal ju, výborně. Takže Tonda odloží. No, Tonda, to je trošku taktický. To je trošku taktický, tady ten podřeb. Já mám pocit, že ještě bez bodu, to musíš to tam potřebovat. Já to musím být jako stacionář, jako promyslně rozhodně, jo, to jako, prostě to tak je. Takže pojďme, podrž to tam. Nevadí. Třetí nestařený pokus. A jde na čtvrtej. Jsme ještě váš čas, rozdejte si to v klidečku, já myslím, že by jí to tam slušelo. Zatím tam nepůjde. Takže přátelé, Tonda nic, Ladislav Laník a po něm půjde Peťa Marek. Přátelé, a je tady borec Ladislav Laník a jeho první opakování. Tak pojďme, Láďo, pojďme, hop. Půjde tam, ona tam, je tam, jedna tam je. Takže pojďme. Láďo, pojď, zaber, že mi ona tady za tebe dýchá, člověče. Zatím jednou, ale tam ještě vystřelí, ono to tady. Kulárek se to říká, že to budou dva. Ještě tam má nějakou sekundu v limitu. Přátelé, tento konec ještě to jede na silu a bude třetí. Láďo, hop! Je tam třetí opakování. A ještě v časovém limitu, takže nádhera, tři opakování. Peťa Marek, jestli tady je, tak ať okamžitě jde ke startovní čáře, poběží sprint. Ne, bude zhrát, tady bude to rychle. Standardní je to rychle.
že aj borci s tým pasiváci by tady s tým drobečkem měli problém. Poli si zvedl místu jedno ručku. Nezvedl by ju. Poli čerstvý vícemistr Anglie by ju nezvedl. Ne. Poli ten se vrátil z té Anglie a nepnu 280. Takže máme tady borce Peťa Marek a po něm se ještě připraví Honza Žvák, jo? Takže Honzo, budeš po něm. Peťo, takže já si myslím, že tady to bude. Jenom zálep, jak drobečka. Ale ta fáze je horší přední. Je tam, je tam. Pojďme na druhou, je tam dva. Je tam druhá a teď bude na třetí. Peťa Marek, pojď to ještě trošku věcovat. Ten klub jsem to hře. Hop. Je tam? Pojď. Takže ne. Takže teď ještě bude rychlé opakování v limitu. Spadne tam? Ne. Takže já mám pocit, že jsou tři. Honza Žvák. Po něm Marťa Kobliha, ten zabojoval minulé disciplíně tahání Nissanu. A po něm bude Denis Sindel. No a dám svého na závěr, výherce minulé disciplíně. Honza Žvák! Jedna! Pojďme mu to spočítat. Jedna! Takže tady je aj na to se dívat. Druhá, tento strongman. VIP, Jan Žvák. Ty, pojďme. Pojď, Honzo, Péro. Tady na čtvrtou, vážení přátelé. Čtvrté opakování Honzy Žváka. Je to tam, tam myslím, že děti kluci ho dostatečně motivujou a vyhecujou k tomu, aby byla pátá. Žil na to? Je. Honza Žvák, díky. Děkujem. Marta Kopria. Kluci, vyslyšte ty trička, je strašně teplo. No, u toho atlasu se to nehodí, no. Přátelé, za chvilku bude disciplína a to bude převracení karusek. Děti se v kilogramová pneumatika hájí se středem. Ale to je Martin Kobliha. Martin Kobliha. Jedem. Má minutu na to dostat tady to drobáce několikrát na hlavu. Jedna. Pojďme, druhá. Zdraví, pořádně hlíte, jak to slyšíme. Ty, pojďme, Martin Kurňa, ty máš sílu jako bejk, člověče. Je to dva, teď bude ještě na třetí, opakovaně. Ty, pojďme, Marťo, hop. Pošlu nahoru. Pošlu. Pojď, Martine, hop. Třetí opakování.
kde má nějakou sekundu, ale líp končil právě teď. Takže po Martinovi Kopryhovi se nám připraví Denis Čutel a po Denisovi bude Adam Švehla. Přátelé, za chvilku bude ta guma slivovaná. Insanity at its finest, Firestar, Riot Maker, Moonstricken, Animal Need, Bad Seed, Untamable. Takže Denis, Magnesko má, nemá, nemá Magnesko. Přátelé, tady tento strongman je sledován internetovou televizí Přerovská. Můžeme si všimnout tam, to nejsou odstřelovači na té, na tom balkóně, ale to je rada. To je škápě televize. Je jich hodně, no. To už má úroveň. Denis Čutel. Takže Denis, a myslím, že jich tam pár plutne, jedna. Takže to bude asi stejný tempo jako Jura Karlčík. Dva. Tři. A čtvrtá. Přátelé, pojďte ho trošku větlo, a toto je elita už. Vozovka, jo. To jsou všechno borci, co už něco odhledali, takže je potřeba je ještě podpořit, víc, ať ten výkon je ještě lepší. Teď bude šestá. Denis, ještě jednu. Ne. Easy opakování pro Denisa Čutela. A poslední, ten drobeček tady někde chodí, už jde. Adam. Adam Švehla. A jednoruční činka. Zátelé. Zátelé. Vzadu opustit ty pneumatiky, pak se tam za odkud bude přesouvat. Vás poprosíme o osté pneumatiky. A Adam jde s jednoručkou nahoru. Jedna. Ne, ne, ne. Jedna. Bude druhá. Adam, dva. Tři. Ne. Jura tam ještě vidí dvě. Takže bude třetí, bude třetí. Jedeme, dvě sejte. Adamu, hop! Oh! Adamovi došly energetické zásoby pro tento cvik. Ale ještě má dvě disciply. Takže to byl poslední matador tady té soutěže. A my se přesuneme na lahutku disciplínu strongmanu a je to převracování pneumatik. 300 kg a 500 kg. Toto pojedou borci v pořadí. Tři opakování ze 300 kg a 500 bude převrácena dvakrát. A tento výkon bude znamenat časoměřičem a rozhodne a bude se podílet na výsledku.